Trigonum clavipectorale ohraničuje. Mediálně musculus pectoralis major, laterálně musculus deltoideus a kraniálně klíční kost. Celý prostor překrývá fascia clavipectoralis, v níž nalezneme otvor, který označujeme jako fossa ovalis infraclavicularis. V oblasti trigonum clavipectorale nalezneme tři anatomické struktury. Dvě z nich procházejí skrz fossa ovalis infraclavicularis, a to povrchová vena cefalika spolu s arteria toracoacromialis. Nervi pectorales probíhají subfasciálně a neprocházejí tedy skrz fossa ovalis infraclavicularis. Nyní si oddemonstrujeme trigonum clavipectorale na preparátu. Rozsah záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Trigonum clavipectorale ohraničuje mediálně musculus pectoralis major, laterálně musculus deltoideus a kraniálně klíční kost. Fascia clavipectoralis spolu s fossa ovalis infraclavicularis je preparačně odstraněna. Nalezneme zde tři anatomické struktury. Povrchovou vena cefalika, arteria toracoacromialis a subfasciálně probíhající nervi pectoralis.